Jste umělci! No to víte, Marek, ne jako. Už Ano. Jedu! Udržujete ztrátu, kterou jste na začátku vytvořili. Jeden nebyl na vojně, ano. Pepa nebyl. Ale pivo to bylo prostě potřebovají přestávku nebo co? Tady pivo. Nemá brýle, víš. Ale tam ty ostatní už to učkovali, my tam stojí. Protože až dopijou všichni pivo. Tak, léky podány a první může přeručkovat na noc. Jú, tak ten bude na mol, jako. Standa pro ty pivo. A ještě ten druhý, kdo ležel. Já nevím, kdo ležel. No Standa, ten druhý taky nevím. Taknička. Tady chci vidět skok. Pozor auto. Pozor auto, přátelé na silnici, pozor auto. Tak, z toho týmu přibíhá na základnu. Koč jak skáče. Tak hoši do toho, do toho. Jo, dám to Nelino. No pondělí má rodinu. Hoši do toho, je to náročný, samozřejmě, je to na chvíličku. Dopravní a útočné vedení připraveno, čekáme na spojení s akcioni. Pozor, hoši, bez úrazu. Teď dobře nabrat a spojit s akcí vedení. A je nastáto. Tam byla pražská díce. Krásný vedení není to spojeno. Ale paní tady to šetřoře, ale už taky bude, dokom nebylo. Takže počkáme si na oficiální výsledky a to vidím se připravili. Pěkné jsou zpátky. Takže už zde máme výsledný. Tam si jednotlivá družstva.